Zdravíčko přátelé, já jsem Honzaj a dostal jsem od Blizzardu přednostní přístup do Alfy nové WoW expanze The War Within. Podíváme se tedy na mé první pocity a dojmy. Ještě předtím ale prosím dejte like na video, komentář pro algoritmus a děkuji moc podporovatelům mého kanálu. Jak podpořit moji tvorbu máte v popisu videa a nyní už se na tu Alfu podíváme. První věc, co bych měl říct, že děkuji Blizzardu za tuto příležitost dostat se do alfa testu a podívat se na nějaké věci přednostně. I přesto ale ode mě moc nečekejte žádné velké hypování nebo nějaký takzvaný sugarcoat, prostě jen popíšu to, co se mi líbí, co se mi nelíbí, k čemu z jiných her bych to nejlíp připodobnil a co od toho zatím zhruba tak nějak jako čekat. Zároveň ode mě nečekejte ani žádný podrobný rozbor, protože především klasy nemáme kompletní, nebude většina z nich takto vypadat finálně, a to i včetně nějakých systémů. Prostě tady nabízím jen sestříhaný záznam toho, co jsem zatím dělal, co jsem prošel, nějaké mé klasické keci k tomu, znáte to. A zároveň je možné, že něco málo někde něco vyspadlo z příběhu, takže bacha na to. My jsme tu měli k dispozici v tomto prvním alfa testu první zónu Isle of Dorne, která nás uvede do nového kontentu Khaz Algar, který se má odehrávat počátek naší expanze po prvních pár levelů od levelu 70. A hned jsme uvedení do děje, že jsme pod útokem a z nějakého důvodu všude vidíme trosky Delaranu. Proč? No to nevíme, protože v rámci Alfy nemáme žádné cutsceny, cinematiky ani nic podobného. Jsme jen vrhnuti na ostrov a to je všechno. I když zde vidíme spousty zajímavých postav, včetně jejich nově upravených modelů. Především všechny tyto modely vypadají mnohem víc expresivně. Taková Aléria, jakožto jedna z hlavních postav, se na vás dokonce i usměje. No a Anduin je prostě Anduin. Open World a příběh jako takový jinak zatím působí jako taková klasika v zajetých kolejích. Zkrátka procházíte postupně zónou, která má nějaké problémy, k tomu máte nějaké vedlejší questy, poklady a tak podobně. A upřímně tohle kampaňovo příběhové pojetí asi není nějak tolik důvod měnit. Mají zajetou formuli, která funguje, a stejně se asi bude spíše dít to, že lidi všechno co nerychle přeskáčou jen aby se dostali do maximálního levelu. K tomu poslouží možnost, že máte možnost některé dialogy úplně skipnout. A vše je mnohem vyladěnější, všechno mnohem víc detailnější a uhlazenější, včetně celého světa jako takového nebo i třeba vody. Bohužel ale s Alfou zatím první zóna vypadá tak nějak prázdněji, ale bylo nám řečeno, že se to rozhodně změní. A to jsem zatím viděl já, tak evidentně pokud zabijete nějakou rare mobku, která má dropovat nějaký loot, tak ten loot by měl být přímo určen na vaši klasu, tedy play pro paladina, krot pro varloka a tak podobně. Takže rozhodně zkoumání světa dost odmění, asi jako není v Dragonflightu. A když už mluvíme o Dragonflightu, už na začátku byste tu měli mít možnost nyní pojmenovaný Dynamic Flying, který krom draků bude zahrnovat i některé normální mounty, které poznáte podle toho, že v kolekci je to pod nimi napsaný. Tím, že jsme měli ale na Alfě nové speciální účty, tak nemáme moc mountů na výběr, ale stejně mi již minule bylo řečeno, že rozhodně všichni litející mounti nebudou hned, ale budou je spíše postupně doplňovat. Přídavkem jsou zde do světa takzvané delvy, které byly popsány jako single player casual dungeon s kompanionem, do kterého si ale případně můžete i najmovat kamarády. Co si ale pod tím představit, ptáte se? Pokud jste hráli Elder Scrolls Online, lze si to představit jako zdejší delv, akorát vylepšení nebo spíše dokončený. A pokud jste nikdy ESO nehráli, tak zkrátka jdete do personal instancované jeskyně, vždy s nějakým kompanionem, což bude jako první sezónu již nám velmi známý průzkumník Brand Bronzebeard. Ten může zaujmout různé role a má různé schopnosti. A čím víc delvů procházíte, tím víc toho kompaniona expíte, s tím, že by měl být na expen až do 50. levelu. V tomto delvu se nachází i různé kitky a věci na mining a pokud to neumíte vy sami, nevadí, váš kompanion to vyřeší za vás a dá vám ty suroviny. Také vám pozbírá goldy, které se zde mohou někde nacházet. Celkově tento mini dungeon plný nástrah nebo bonusu pro vaši postavu pro tento run. Zkrátka takový Torghast, akorát ne ve věži, ale v jeskyni a zcela a plně volitelný. Z toho co jsem já šel, tak se zde mohou nacházet i checkpointy, aby když umřete, tak jste se mohli někam vrátit. A na konci se nachází boss, který má nějaké ty mechaniky, kterým se třeba musíte vyhnout a mohou vám zde padnout všemožné odměny od gearu po pety a možná o mounty a další věci. Zkrátka, klasické odměny. Co jsme poté zjistili dodatečných otázek developerům, tak tyto delvy by měly mít až 11 levelů obtížnosti a měli byste z nich dostávat gear na úrovni zhruba Mythic plus 5, dle poslední sezóny 10.2.7, aspoň tady to jsem pochopil. Takže neoutgearnete úplně dungeony a raidy, ale zároveň můžete získat aspoň nějaký ten solidní základ. A navíc nezapomeňte, že si poté díky odchozením delvům také budete moci sbírat nějaký ten gear z voltu.
S tím, že s přibývajícími týry by to rozhodně neměla být pohledná pro Behida a budou zde nějaké přibývající afexy či nějaké další věci, které ty delvy rozpromění. Tento delv jsem zatím šel jen s jednou postavou na tier 2, který by byl maximálně dostupný, a to s Templar Paladinem. A nebylo to nějak dvakrát těžké, spíše klasická probíhačka s mačkáním tohoto svítí. A když jsem to nakreslil, tak jsme zde na Alfy měli možnost vypustit si postavy rovnou o 10 Hero Pointů, které jsou součástí nového Hero Talent systému. Ten vám dá ke stávajícím talentům 10 dalších bodů, které dáváte do speciálního Hero stromu, který vám vytvoří novou specializaci ze dvou různých specializací. A zatím to aspoň dle toho, co jsem zkoušel, to vypadá tak, že tyto specializace většinou vezmou nějakou určitou abilitu nebo kouzlo a dají ho na velké steroidy, plus jsou tam nějaké utility k tomu s tím, že si pořád držíte svou specializaci jako takovou. Dám příklad na takzvaném Hell Color Warlockovi, což je kombinace Affliction a Destruction Warlocka. To vám dá instantní dotku jménem Vitr, která dává Shadow Flame Damage a dále ji vylepšujete skrz další body. Pokud do tohoto stromu najdete z Affliction stromu, na Vitr se vám změní Corruption a pokud najdete z Destruction stromu, na Vitr se vám změní Immolate. Zbytek kouzel máte jinak stejný, jako kdybyste hráli normálního Affliction či Destruction Warlocka a v samotném Hero Talent stromu krom vylepšení toho kouzla máte nějaké utility třeba na přežívání a tak podobně. Templar Paladin, co se si náhodně vytvořil, vypadá nějak podobně, tedy jeden spell na steroidech a poté normálka, i když samozřejmě neznám tolik retrainu na retailu. Takže mi přišlo, že jen mačkám, co svítí a všechno dávám. A asi tak to vypadá, že to bude fungovat, když jsem se potom bavil s Atrem, tak třeba mágovi se úplně s některými speci mění gameplay a určitě není vše dodělané, takže asi ještě uvidíme, co s tím povytváří a otestujeme to rozně později na streamech. Samozřejmě podle toho, co vás primárně bude zajímat. A mimo delvy zde samozřejmě máme i klasické dungeony. Konkrétně v první oblasti Isle of Dawn máme Rookery, kam vás příběh zavede v podstatě hned, a následně Cinderbrew Medery, což je velký trpasličí prvovar plný včel. Ten jsme měli právě možnost testovat a já ho šel s Destruction Hellcard Warlockem. A celkově se dá říct, že Blizzard opět zde plní svou skvělou práci designováním dungeonů, kdy se snaží o nějaké speciální mechaniky a zároveň se drží toho, aby byl nějak intuitivní. Konkrétně v tomto dungeonu musíte nosit pivo, nasedat na včelky, se kterými necháváte vybuchnout barely a vyhýbat se ohni u posledního bosse s opět s vybuchováním dalších barelů. A vzhledem k tomu, kolik je tu včel a jak máte rádi tier listy, rád bych tento dungeon zařadil na B tier. Haha. A mimo ten svět, zde máme i upgradey v pozadí. Konkrétně třeba Warbands. Úplně jednoduše to zpřístupní již téměř opravdu vše skrz účet i skrz servery. Včetně i speciální Warbound banky, která vám všechny skrz vaše postavy bude fungovat a můžete si tam nazdět itemy, co chcete, podobně jako třeba funguje banka v Guild Wars 2 sdíleně skrz postavy. Také tu máme i nové Warbound itemy, které si můžete mezi svými postavami sdílet jak chcete, ale nemůžete je prodat či dát veřejnosti. Prý se krom dalších menších vyladění jedná o velký upgrade a zásah do engine WoWka, hlavně kvůli propojávání databází jednotlivých postav. Pokud se někdo v tomto oboru pohybujete, tak asi tušíte, že to může být pro každou postavu docela problém, zvlášť mají všichni těch postav docela dost. A také menšími úpravami dále prochází uživatelské rozhraní neboli UI, kdy navazuje na velký upgrade z Dragonflightu a budeme zde mít upravený třeba i spellbook a další drobnosti. Nicméně pokud používáte addony, tak se vás asi toto tolik nedotkne. Nicméně máme zde i spoustu nových ikon třeba pro daily questy, repeatable questy a tak podobně přímo na postavách, takže těch věcí je tu hodně. Určitě se tomuhle nedá nic vytknout a je fajn, že na tom dělají dál a dál. A pokud trpíte arachnofobií, tak i pro vás mám dobrou zprávu. Vzhledem k tomu, že nový první raid bude nerubiánský, tedy hodně pavouků, tak si můžete jedním kliknutím změnit všechny pavouky na kraby. A pokud se bojíte i krabu, tak vám bohužel stále asi nic moc nepomůže. A to zatím máme vše, což jsme tak nějak zatím mohli zběžně otestovat. Ano, vím, že toho moc není, ale aspoň něco. Můj první pocit zatím takový, že je to zatím takový Dragonflight 2.0, kdy zkrátka tato expanze dozměnila WoWko k lepšímu, komunita to vnímá a tak není důvod v tom nepokračovat. K tomu máme nějaké příjemnější změny typu Warbandu nebo novou casual experience pro běd elvů, které si rozhodně svou komunitu najdou, třeba i mezi kolektory. Hero Pointy mi zatím přijdou spíše jako dalších plus 10 bodů do stávajícího talentového systému, která si stejně 95% hráčů nakliká dle nějakého mopedu či Icy Veins podle toho, co nejvíc bude zrovna točit. I když třeba instantní Immolate na Destro Warlockovi mi přijde, že tento spec dost oživí. A já se díky tomu asi ke svému mainovi vrátím, protože mi to vyhovuje.
A dynamický flying je v podstatě dragon flying, akorát pro většinu mountů a všude, ale už se chystá na způsob editovatelného draka i vaše vlastní mechanické nebeské plavidlo. A je zatím příliš brzy hodnotit klasy a jejich design nebo endgame, když ho ani nemáme dostupný. A prý nějaké tohle uvědomění směru designu trošku dovoluje experimentovat, což už vidíme na takovém nově uvedeném Mist of Pandaria remixu, nebo i třeba Plunderstormu. Zároveň je fajn, jak byl Dragonflight volný, kde jste si prostě vybrali svůj typ kontentu a ten jste hráli, a teď jen prostě doplňují další a další. Pokud vám tedy vyhovoval Dragonflight a hráli jste nebo hrajete rádi, rozhodně se vám bude líbit podle mě i War Within, aspoň podle toho, jak to na první pohled vypadá, a to rozhodně není na škodu. Nicméně na další funkce a další možnosti, případně endgame, si musíme počkat tedy později. A já bych vás rád jen pozval na svůj stream, kde rozhodně budu tuto alfu, jak bude dostupná či později betu, streamovat, třeba i skrz další lokace, které zatím aspoň dle ukázek vypadají skvěle. A pokud o něco přijdete, dám to na svůj druhý záznamový kanál. Takže si tam rozhodně také dejte odběr. No a to by bylo pro toto video a mé úplně první pocity vše. Já jsem hrozně rád za tuto příležitost, kterou mi Blizzard dal v podobě přednostního přístupu, a také za to, že už se o tom s vámi konečně můžu bavit. Takže se rozepište do komentářů, co na to říkáte, co byste třeba rádi viděli, a já se mezi tím vrhnu na video o Cataclysm klasiku, který zanedlouho vyjde. Omlouvám se, že nestíhám, ale jak vidíte, je toho naráz trošku víc. Takže pokud chcete víc podobných videí, neváhejte a dejte like na video, protože já díky aspoň tomu vidím, že vás má videa zajímavý, a věřte, že mě to poté víc motivuje dělat nějaká ta videa rychleji a častěji. A já se nyní s vámi loučím. Přeji vám příjemný zbytek dne a nezapomeňte, že Moira Taurisan má syna, který už jí v nové expanzi trošku vyroste.